Navrácení bývalé standardy poničené na protest proti politice tehdejšího prezidenta Miloše Zemana a příslib obnovy důstojnosti a slušnosti zarámovali nástup nového prezidenta Petra Pavla. Na společné schůzi obou komor parlamentu složil Pavel ve Vladislavském sále Pražského hradu prezidentský slib a zahájil 5leté funkční období. Slib Pavel složil s dlaní položenou na ústavu do rukou předsedy Senátu Miloše Vystrčila. Krátce po přísaze zahřmělo z nedalekého Petřína 21 dělových salv. V sále samotném zněla česká hymna. Pavel po slavnostním slibu pronesl inaugurační projev, pozdravil občany na třetím hradním nádvoří, položil květinu u sochy prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka a promluvil asi k 2500 hostů na slavnostní číši vína ve španělském sále Pražského hradu. Petr Pavel byl zvolen prezidentem na konci ledna, když ve druhém kole přímé volby porazil bývalého premiéra Andreje Babiše. Pavel na Pražském hradě vystřídal Miloše Zemana.